co by to mohlo být? Tu kanapku jsem slyšela, ale nevím, co to je. Nevím, co je kanapka. Nechám se překvapit. Nakládaný sýr, specialita, uvádím čerstvý sýr, přesto je několik dní naložený. Bude vynikající, pokud někdo odolá paštice a vybere si místo toho radši nakládaný sýr. Zelí bohužel jsem zatím nestihl, nicméně během šmedění budu mít chvilku a pokusím se vše dohonit, aby nikdo nic nepoznal a vlk se nažral a koza zůstala celá. Ještě prostřít, hodit se do gala a těšíme se na hosty. Dnes ještě uvidíte, jak dopadlo první setkání. Ať vyhraje ten nejlepší. Proč se hned první večer budou tahat nepříjemné repliky? To by bylo chopit, mě to bylo dávno. Se jako vám to řekl. A jak to všechno ponese první hostitel? Bude to pravděpodobně potížistka tohoto týdne. Sledujte pondělní Prostřeno Až do konce. K bohatě prostřenému stolu vás zve Lidl, sponzor pořadu. Chutné a příjemné vaření přeje výrobce ochucovadla Kuchárek. Příjemnou zábavu vám přeje Dedra.cz s širokou kolekcí kuchyňských doplňků. Vaše Dedra. Tento pořad vám přináší Ricola. Bylinné bonbóny, vyráběné ve Švýcarsku už 80 let. Čechy popadla nákupní horečka. Kvůli intervenci České národní banky berou obchody útokem a na odbyt jde hlavně bílá elektronika. Prodejny a e-shopy registrují nárůst prodeje o desítky procent. Lidé se tak snaží nakoupit zboží ještě před plánovaným zvýšením cen. Kdo a o kolik zdraží, to dnes zjistili naši reportéři a řeknou vám to ve zprávách. A cestující rychlíku na trase České Budějovice Praha.